20. května 1862 podepsal americký prezident Abraham Lincoln zákon o usedlosti. Tento zákon umožnil americkým rodinám zadarmo vlastnit pozemek o 65 hektarech, a to pod podmínkou, že na tomto pozemku budou pracovat a bydlet po dobu pěti let. Tento zákon byl velmi důležitý při dobývání amerického západu a taky při imigraci Evropanů do Spojených států. Po roce 1865, tedy po konci občanské války, byli původní obyvatelé a členové kmene Osage přestěhováni vládou ze státu Kansas do Oklahomy. Tohle území na severozápadě okresu Rabert v Kansasu bylo v 70. letech 19. století obsazeno pěti rodinami. Pozemky, kam se rodiny stěhovaly, se nacházely přibližně 11 km od místa, kde byla o několik měsíců později založena vesnice Cherryvale. Jednou z těchto rodin byla i rodina Bendrových, která si zde založila malý hostinec. A právě zde se vše odehrálo. Rodina Bendrových se skládala ze čtyř členů. Johna Staršího, nebo podle některých zdrojů Williama, jeho ženy Elviry, Johna Mladšího a Kate. Ohledně vztahu mezi Johnem Mladším a Kate vysí mnoho otázek. Někteří lidé se domnívali, že jsou sourozenci, ale ostatní sousedi měli za to, že jsou spíš manželé a tak vztah mezi Johnem Mladším a Kate není úplně jasný. Ale k tomu si ještě dostaneme. Ve vesnici byla rodina viděna jako podivíně, protože věřili v spiritualismus. Spiritualismus je víra v posmrtný život a komunikaci s mrtvými, a to většinou přes někoho, kdo je médium. Nejstarší zaznamenané použití tohoto slova je z roku 1796. Termín spiritualismus má různé významy, ať už v oblasti víry, umění, nebo třeba filozofie. Ohledně historie Bendrových odkud vlastně přišli a kdo doopravdy jsou, se vedly diskuze desítky let. Bendrovi totiž u sebe neměli žádné dokumenty a tak mohli být úplně kdokoliv. A právě kvůli tomu jsou dohady o tom, kdo vlastně jsou i dnes. Ostatní rodiny se domnívaly, že Bendrovi přišli půjď z Německa nebo z Nizozemska. Nebyli moc přátelští, takže se jim hodně lidí raději vyhýbalo. Dá se říct, že komunikaci se sousedy sami doslova odmítali. John starší měl 60 let. Neuměl moc anglicky a mluvil velice nesrozumitelně, takže komunikace s ním byla velmi těžká. Okolím byl popsán jako hrubý a odpudivý muž a byl znám tím, že se on ani jeho žena nestýkali s ostatními sousedy a tak svým sociálním životem ani nepřispívali do místní komunity. Jeho žena Elvira na tom byla s jazykem o něco líp. Často ale předstírala, že je pro ní těžší komunikovat. Údajně byla opravdu zlá a dokonce se jí přezdívalo dňábrice. Zdali se Elvira doopravdy tak jmenovala je taky otázka. Ve většině dokumentů je její jméno zaznamenané skutečně jako Elvira. Mohlo to ale také být i Elvia, a nebo třeba Almira Hillmark. Údajně si totiž vzala muže jménem Simon Mark, se kterým měla mít 12 dětí a Kate měla být její páté dítě. Než poznala Johna staršího, měla být dokonce dvakrát vdaná. Také o ní ve zprávy, že ve skutečnosti byla vražetkyní a měla na svědomí smrt Simona Marka a svého druhého manžela. Tohle se ale nikdy nedokázalo. Jak už jsem zmiňovala na začátku, Vztah mezi Johnem mladším a Kate není moc jasný. Někteří lidé se domnívali, že se jedná o sourozence, jiní si mysleli, že jsou manželé, kteří ale pózují jako sourozenci. V této době bylo oběma okolo 20 let. Navštěvovali nedělní školu a s angličtinou neměli problém, i když měli silný německý přízvuk. Většinu věcí vyřizovali tedy za rodiče oni dva. I John mladší a Kate byli zvláštní. John mladší měl totiž sklony k náhlým záchvatům smíchu a tak byl mezi ostatními lidmi viděn jako hlupák. Kate zase okolí říkala, že má schopnost léčit a že dokáže komunikovat s duchy. Dokonce pořádala seance a také přednášela o spiritualismu. Byla viděna jako éterická žena. Zároveň ale byla extrovertní, věděla, jak mluvit s lidmi, a šířila myšlenky o svobodné lásce. Mezi ostatními obyvateli byla snad nejoblíbenějším členem rodiny Bendrových. Stala se taky tváří její rodiny a právě kvůli tomuhle se jejich hostinec proslavil. A to hlavně mezi lidmi, kteří cestovali po stezce Osage. Když Bendrovi dorazili do vesnice Osage v roce 1871, postavili si dům, který využili jak jen mohli. Dům byl vlastně jedna velká místnost, která byla poté oddělena záclonou na další místnosti. Jedna půlka domu sloužila jako obchod a hostinec s názvem Wayside Inn, kde mohl přespat kdokoliv, kdo byl v nouzi. V druhé polovině domu sami bydleli. Před domem si udělali zahrádku, kde pěstovali zeleninu a vedle domu si udělali malý jablečný sad. Hostinec vlastnili pouze do roku 1873, a i když se to zdá být poměrně krátká doba, věcí se zde událo víc než dost. Na začátku léta roku 1871 se našly pozůstatky muže jménem Pan Jones, a to v potoce Drum Creek nedaleko hostince. Hrdlo pana Jonese bylo podříznuté a půlka jeho lepky byla rozdrcená. I když se jednalo o vraždu, nikdo nebyl obviněn. O šest měsíců později byla nalezena těla dalších dvou mužů, tentokrát v prérii nedaleko vesnice Osage. Oba muži měli podříznutá hrdla a poraněné lebky, stejně jako pan Jones. Nikdo je musel do hlavy uhodit tupým předmětem. Vraždy těchto dvou mužů se začaly vyšetřovat. Několik podezřelých bylo zatčeno, ale nikdo z nich se neprokázal být vinen a tak byli všichni postupně propuštěni. Během vyšetřování se ale zjistilo, že všichni muži, jejichž těla byla nalezena, byli před vraždou ubytováni v hostinci Wayside Inn. Po nějaké době v této oblasti začaly mizet lidé víc a víc. Dělo se to tak často a na denním pořádku, že to ostatním lidem ani nepřišlo divné. V roce 1873 stezka Osage měla tak špatnou pověst, že se mnoho obchodníků a cestujících k tomuto místu vyhýbalo. Na jaře roku 1873 obyvatelé městečka Osage uspořádali setkání, na kterém chtěli projednávat pastevectví. Pastevectví ale nebyla jediná věc, o které se diskutovalo. Začalo se mluvit o několika zmizení lidí a o tom, kdo by za tahle zmizení vlastně mohl. Sousedi se dohadovali, že by za to mohli členové kmene Osage, možná jako pomstu za odebrání území. V každém případě se účastníci setkání zhodli na tom, že až se zjistí, kdo zatahle zmizení muže, uspořádá se veřejná poprava oběšením. Možná tohle vzbudilo v některých lidech strach a tak jeden z obyvatelů navrhnul prohledání jeho domu. Postupně se k tomuto obyvateli přidávali další lidé, až na Johna staršího. Ten jenom mlčky seděl. Prohledávání domů se ale stejně muselo odložit a to kvůli špatnému počasí. V roce 1873 muž jménem George Newton Longcore a jeho osmiletá dcera Mary cestovali z Labet County do státu Iowa, aby navštívili svou rodinu. Do Iowa ale nikdy nedorazili. Povoz s koňmi, který si Longcore půjčil od svého souseda doktora Williama Yorka, byl nalezen opuštěný nedaleko města Fort Scott. Doktor William York byl převezen na místo, kde se našel povoz, aby ho identifikoval jako jeho. Společně s povozem se ale na místě našel mužské a dětské dívčí oblečení. Když se doktor York vracel zpátky domů, přenocoval hostinci u Bendrových, ale z hostince se už nikdy nevrátil. Doktor William York pocházel z vlivné rodiny a jeho bratr Ed York který byl také polkovníkem, v dubnu nařídil pátrání po svém bratrovi. Pátrání se konalo i v domě Bendrových, kteří ale řekli, že o tomto zločinu vůbec nic neví. k to Bendrovým ale nevěřil a vrátil se s ozbrojenými muži. Začal se Bendrových vyptávat na ženu, která z hostince musela utéct poté, co jí Elvira Bendrová vyhrožovala jak noži, tak i pistolemi tento moment se ukázalo, že Elvira vlastně umí anglicky poměrně dobře. Na plukovníka a jeho muže začala křičet, že žena, které vyhrožovala, jí proklela kávu. Kate ale rychle přišla s plánem, jak se zbavit ozbrojených mužů. Edovi Jorkovi nabídla pomoc s hledáním jeho bratra pomocí jejich nadpřirozených schopností. Pod podmínkou, že pošle všechny ozbrojené muže pryč. A tak se taky stalo. Kate ale plukovníkovi nepomohla a společně s rodinou ještě tu noc utekla do města Humboldt, kde si koupili lístky na první vlak, který odjížděl v pět hodin ráno. Nepřítomnost rodiny Bendrových ve městě byla zaznamenána až poté, co si jejich zvířata potulovala pod vyživená po městě nebo ležela mrtvá u jejich domu. Dům Bendrových byl opuštěný a počase se z domu začal šířit nesnesitelný zápach. Starosta města, Lee Dick, šel do domu Bendrových s několika muži, kteří byli vybaveni lopatami a krompáči. Po proskoumání domu starostou a jeho muži se ukázalo, že pod jednou postelí byly v domě Bendrových schovány padací dveře. Pod padacími dveřmi byl prostor, jehož stěny byly potřísněné nyní suchou krví a do kterého by se vlezlo lidské tělo. Právě z tohoto malého prostoru se šířil zápach. Nikde ale nebyly žádné lidské ostatky. A tak starosta nařídil vykopat zahradu, kde si Bendrovi pěstovali zeleninu a taky se začalo vykopávat okolí domu. Muži ale nemuseli kopat dlouho a našli tělo doktora Viléma Jorka v hrobě tak mělkém, že jeho paty byly ledabile zakryty hlínou. Kopání okolo domu Bendrových trvalo dva dny. Během těchto dvou dnů bylo nalezeno dohromady deset těl obětí, a také několik rozřezaných částí lidského těla. Téměř všechny oběti sdílely stejný způsob smrti. Měly rozbité lebky a podříznuté hrdlo. A to kromě jediné oběti, která byla pohřbena zaživa. Obětí bylo dohromady okolo 12, ale vzhledem k tomu, že se na pozemku našly i odřezané části těla, obětí mohlo být až 21. Konečné číslo není totiž vůbec známé. Po tomto hrůzném nálezu senátor státu Kansas Alexander York, příbuzný oběti, kterou byl doktor William York, vypsal odměnu tisíc amerických dolarů za dopadení rodiny Bendrových. Kansaský guvernér George T. Anthony připsal dalších 2000 dolarů za jejich dopadení. Jaké byly oběti vlastně zavražděny? Podle záznamů byly oběti posazeny na čestné místo u stolu, které se nacházelo před záclonou, která oddělovala obchod a hostinec od části domu, kde Bendrovi sami bydleli. Tohle čestné místo bylo situováno právě na padajících dveřích. Když oběť večeřela, jeden z mužů se objevil za záclonou přímo za zády oběti a poté John starší, nebo John mladší, udeřil oběť kladivem do hlavy, Zatímco Kate nebo Elvira podřízli oběti hrdlo a ujistili se tak, že je oběť opravdu po smrti. Poté bylo tělo oběti hozeno do malého sklepa pod padajícími dveřmi, aby v noci byla oběť následně svlečena, rozřezána a pohřbena na pozemku. Proč to vlastně Bendrovi dělali? První možností je, že vraždili kvůli zisku. Když se ale podíváme na oběti, Přece jen to byli cestující lidé, kteří toho u sebe měli úplné minimum. Po prohledání domu se také našla luteránská bohoslužebná kniha, ve které byly napsány poznámky v Němčině. Tyto poznámky byly přeloženy, ale překlad nemusí být úplně přesný, a to už kvůli nečitelnému písmu. Z toho, co se dalo přečíst, mezi poznámkami bylo napsáno Johanna Bender, narozena 30. července 1848, John Gerhardt nebo Gebhardt, příchod do Ameriky 1. července 1800 něco. Jedna z poznámek také uváděla Den velkého masakru 8. ledna, což naznačovalo den, kdy Bendrovi zabraždili během jednoho dne víc než jednoho člověka. Tahle poznámka byla následována dalším psaním, a to něco o odchodu do pekla nebo odchod z pekla. Zdá se tedy, že vraždy byly pro Bendrovi spíše jakousi zábavou. Kam se ale Bendrovi vlastně vůbec poděli? Na tuhle otázku je těžké odpovědět. Vzhledem k tomu, jak je případ starý, se okolo něj vytvořilo mnoho teorií a domněnek, a tak je těžké říct, co je pravda a co ne. V roce 1884 byl ve státě Montana zatčen muž odpovídající popisu Johna Bendra Staršího a to za pokus o vraždu úderem kladivem do hlavy. Pokus o vraždu se měl stát ve státě Idaho. Muž ale nebyl nikdy identifikován jako John Bender Starší, jelikož si uříznul vlastní nohu, aby se dostal ze železných pout na nohách, ale při útěku vykrvácel. Do Cherryvale Vale mezi tím byla zaslána zpráva, která vyžadovala identifikaci tohoto muže jako Johna Bendra staršího. Ale než zástupce z Cherryvale dorazil, identifikace muže byla nemožná kvůli rozkladu těla. I bez dostatečné identifikace, že by se opravdu jednal o Johna Bendra staršího, byla lepka tohoto muže zobrazována jako otec Bendra, a to v jednom baru v Salmon ve státě Idaho. Lepka v tomto baru byla až do roku 1920. Poté došlo k prohibici a bar musel zavřít. Lepka po uzavření baru najednou někam zmizela. Dále, podle historických záznamů z roku 1890, je taky možné, že se Bendrovy mohli na vlakovém nádraží rozdělit a každý jít svou cestou. John Starší s Alvairou směrem St. Louis a Kate s Johnem mladším mohli zamířit do Oklahomy a rodina se pak mohla sejít na jihu USA, buď v Texasu, anebo v Novém Mexiku. Kvůli pátrání po rodině Bendrových bylo vytvořeno několik skupin hlídačů, kteří měli rodinu hledat. Existuje mnoho příběhů, které vypráví, že jedna skupina hlídačů rodinu Bendrových skutečně dopadla a zastřelila všechny kromě Kate, kterou měli poté upálit zaživa. Další skupina tvrdila, že rodinu dopadly a zlinčovali je a poté jejich těla hodili do řeky. Další tvrdili, že zabili Bendrovi během přestřelky a pohřbili jejich těla v prérii. Odměnu 3000 amerických dolarů v té době ale nikdy nikdo nezískal. Kvůli tomu, že se rodina Bendrových nikdy nenašla a nebyla potrestána, bylo hodně starších žen cestujících se svými dcerami, Čínou jinou mladší ženou obvinováno, že jsou Elvira a Kate Bendrovi. Často byly tyto ženy taky zatýkány, ale nikdy nebyly obviněny. 31. října 1889 bylo oznámeno, že byly ve městě Niles ve státě Michigan zatčeny dvě ženy jménem Almira Monroe a Sarah Eliza Davis. Byly zatčeny za krádež. Později byly propuštěny, ale netrvalo dlouho a policie je opět zatkla. A to za podezření, že by se mohlo jednat o Elvairu a Kate Bendrovi. Policie tyto dvě ženy dopadla na základě typu od matky jedné z obětí, jménem paní Frances E. McCone, která tyto dvě ženy vystopovala. Jejich totožnost údajně poté potvrdili dva svědci z městečka Osage. V polovině října přijel do Michiganu také starosta města Osage, Lee Dick, který také prohledával majetek Bendrových, a do města přijel, aby tyto dvě ženy identifikoval. Mladší žena, Sarah Eliza Davis, se přiznala, že starší žena je opravdu Elvira Bendrová, ale že ona sama není Kate. Obě ženy měly stanout před soudem, ale soud byl odložen a nakonec byly ženy zproštěny viny úplně, a to na základě oddacího listu Sary Elizy Davisové z Michiganu z roku 1872, což potvrdilo, že se o Elvairu a Kate Bendrovi nejedná. V roce 1910 v San Francisku na smrtelné posteli se jedna žena přiznala, že žila dvojí život a že ve skutečnosti je Kate Bendrová. Zdá se ale, že ani tohle nebyla pravda. A tak Bendrovi nikdy nebyly dopadeni, a ani se neví, kde jim vlastně byl konec. A tohle je konec dnešního případu o rodině Bendrových, první americké rodině seriových vrahů. Děkuji vám za poslech a chtěla bych jenom připomenout, že pokud posloucháte jinde než na YouTube, tak všechny doprovodné fotky najdete na Instagramu. Budu se těšit na vaše komentáře a snad se uslyšíme i u dalšího případu.